Hezký den. Já jsem dneska vybrala otázku, která se netýká intimity ani vztahu, respektive netýká se vztahu partnerských, ale vztahu s dětmi. Přečtu vám otázku a myslím si, že bude aktuální pro spoustu rodičů, anebo ve vás možná rozezní i něco z vašeho vlastního dětství. Dobrý den, milá paní Deniso. Náhodou se mi objevila videa na YouTube s vaším vysíláním a ráda bych řekla, že sleduji a manifestuji s velkou radostí hodně rad a impulzu od vás. Jsem maminka 3leté holčičky a ještě malinko kojím. Před rokem jsme zkoušeli dávat děťátko do školky, ale moc plakala. Paní ředitelka mi řekla, že je ještě malá, že pláče od srdce a že by mohla mít trauma. Sama znám trauma dle Petra Levina. Teď jí bylo 3. Začali jsme jí dávat znovu, ale pláče strašlivě a mě je z toho opravdu zlé. Už je to 3. školka. Přestože se snažím, nejde to. Paní učitelka říká, že to je normální, mně to ale tak nepřipadá. Musím ji odevzdat a žádná adaptace. Já sama jsem zažila hrozné stavy jako malá ve školce. To byl ještě hluboký komunismus, utíkala jsem a nechtěla jsem tam. Opakuje se tu nějaký vzorec? Miluji dceru a chtěla bych, aby se osamostatnila. Jsem opravdu zoufalá, ale nechci ji nechat na pospas. Tak já, přestože nejsem žádný studovaný odborník na děti, tak budu sdílet ze své zkušenosti maminky a ze své intuice a ze svého pocitu. A taky chci říct, že ani na děti, ani na jiné vztahy, ani na jiné životní situace neexistuje zkrátka nějaký jeden správný návod. Ale budu sem vkládat určité postřehy a podněty, které pro vás můžou být vodítkem. Jednak bych řekla, že ano, určitě se může opakovat i nějaký spouštěč ze svého vlastního dětství, že pokud jsme jako děti sami prožívali určitou bolest, třeba například s tím, že dávají mě do školky a já tam hrozně pláču a stýská se mi, tak ať už vědomně nebo podvědomně, toto můžeme přenášet na svoje dítě. Může se samozřejmě stát, že tím, jak ho vedeme do školky, tak se nám aktivuje naše vlastní dětství, hluboce zasunuté pocity a my tam třeba vytvoříme v duchu to očekávání, že i moje dítě se bude tímhle způsobem trápit. A ono to může hrát určitou roli v tom, že se mě pak to dítě drží a chce o to víc být se mnou. Jo? Podobně to mají někteří rodiče se školou, že jakmile začnou dávat dítě do školy a chodí na ty třídní schůzky, tak se najednou zaktivuje to, co sami prožívali ve školních lavicích a najednou je tam rodič rebel, rodič vzorná holka, jo? A vlastně všechny tyhle pocity, které jsou v nás hluboce ukotvené, se samozřejmě mohou aktivovat i v dospělosti. Tak to je na tu část otázky, jestli je možné, že tam sami vytváříme nějaký přenos. Ano, možné to je. Ovšem teďka, jak se zachovat v té dané chvíli. A co se týká předávání dětí, nebo a to nemusí být jenom předávání dětí do školky, to může být, že dítě vystavujeme nějaké nové zkušenosti, ať už je to, já nevím, plavání, nebo že někam jde samo, nebo něco tvoří a tak dále, tak to dítě, když vstupuje do neznáma, tak samozřejmě může mít i strach s tím spojený. A jednak je tam ta rovina, že ano, já jako rodič, ať už vědomě nebo podvědomě, mám určité očekávání, které to dítě ovlivňuje. Třeba jestli bude mít strach, nebude mít strach, a zvládne to, nezvládne to a tak dále. To znamená, že já jako rodič můžu dělat to nejlepší, když se opravdu snažím vcítit, jakoby zabydlet se v tom, že já dávám svému dítěti důvěru, že to zvládne. Jo? Což se nám může vést a nevést. S tím se zkrátka nedá nic dělat. Můžeme to mít jako takovou určitou metu, ale samozřejmě nemusíte v tom být perfektní. Jo? Další věc je vaše konkrétní dítě. A kdo máte dětí víc, tak víte, že každé to dítě může být úplně jiné a že na stejné podněty mohou reagovat naprosto odlišným způsobem. A vy si říkáte, já jsem stejný rodič, to je stejná situace a najednou tohle dítě se mi chová úplně jinak. Jo?
A to je taky OK. To je právě to, co říkám, že neexistuje nějaká jedna rada. A ano, taky jsem se setkala s názorem, že když děti pláčou třeba při přechodu do školky, že to je v pořádku, že to dítě se jako vypláče a že za chvilinku to zvládne, že se tak jako oklepe, chvilku si pobrečí, protože to je nová situace a pak už se zase zapojí. A může se to tak dít. A teď je pláč a pláč. A já chci říct, že co je asi takový nejdůležitější část mého sdělení, že jako rodiče, a nejenom jako rodiče, ale jako lidé v různých životních situacích se potřebujete rozhodovat tak, abyste si to sami před sebou ustáli, abyste věděli, já to takhle dělám, protože takhle to cítím. Ať vám kdo chce, co chce, říká. Ať vám někdo říká, ať je to největší odborník na tu danou oblast a tak dále. Vy ve výsledku potřebujete jednat podle svého vlastního pocitu, protože jenom tak si to zpětně sami před sebou ustojíte. Jo? Až se budete ohlížet zpátky, tak si třeba řeknete, jo, udělala jsem tehdy chybu, ale dělala jsem to nejlepší, co jsem cítila. Já jsem cítila, že tak to má být. A to si myslím, že je důležité, obzvlášť pro ženy, obzvlášť ve vztahu k dětem. A žádný z nás rodičů nebudeme dokonalí, tak jako nebudeme dokonalí partneři, dokonalí lidé ve všech ohledech. Nutně v životě budeme dělat řadu věcí, kterých zpětně třeba můžeme i litovat, respektive můžeme si říkat, to jsme mohli udělat jinak, to jsme měli udělat jinak a už se to nedá vzít zpátky. Nicméně se snažíme dělat to nejlepší, co v danou chvíli dokážeme. A co se týká toho přechodu dětí do školky, tak zase každý rodič si potřebuje najít svůj vlastní postoj k tomu a hluboce v sobě se sebe ptát, je to pro mě OK, cítím já to takhle a cítím já, že to dělám správně a podle toho se řídit. Ať vám říká, kdo chce, co chce, říďte se zkrátka svým vlastním hlubokým pocitem. Jo? A před sebou si řeknete, já jsem to udělala tak, jak jsem to cítila, tak, jak jsem cítila, že je to nejlepší pro moje dítě a tak, jako bylo v mých silách, jo? Protože samozřejmě hrajete i s těmi možnostmi. A řada rodičů samozřejmě nemá jinou možnost, než že to dítě dá do školky a odejde, protože to jinak nejde. A někteří rodiče zase mají tu možnost, že si říkáte, jo, je to fajn, aby dítě už bylo v kolektivu, aby se adaptovalo, abych já měla prostor třeba začít zase pracovat nebo dělat něco dalšího. Ale máte ten prostor být ještě se svým dítětem. Tak to jsou asi nejdůležitější momenty. Nejvíc bych chtěla zdůraznit, že ať už se rozhodujete o čemkoliv, tak ve výsledku si to potřebujete zodpovědět a obhájit sami před sebou. Abyste cítili, je to moje rozhodnutí, cítím to takhle. A třeba si řeknete za měsíc, že už tu situaci vidíte jinak. A k tomu dětskému pláči při předávání, myslím si, že tam funguje taková dynamika, že pro některé děti, že si třeba trošku ubrknou, za chvilku se oklepou a jsou opravdu v pořádku. Další děti mohou prorvat třeba hodinu a to já osobně si nemyslím, že je v pořádku. Domnívám se, že to může být traumatizující pro to dítě. Setkala jsem se s tím, že když ještě já jsem byla jako malá v té mojí generaci, tak se věřilo, že je zdravé nechat dítě vyřovat. Že jo? A hodně rodičů v dobré víře nechávalo své děti vyřovat třeba jako hodiny a hodiny někde o samotě, což může být pochopitelně velmi traumatizující zážitek. A já říkám pochopitelně z mé současné perspektivy, ovšem tehdy se věřilo tomu, že jako to dítě by se mělo přizpůsobit dané situaci a že se vypláče a že se pak jako uklidní. Dneska už by řada odborníků řekla, že se to dítě neuklidní, ale že se straumatizovalo, že se odpojilo, že už to jako vzdalo, ten pláč. A tím vám nechci říct, že pokud dáváte dítě do školky a ono pláče, že se traumatizuje, může to být určitá úleva, který mu ten pláč poskytne, jakože že se přehodí, že si tam jako chvilku ubrekne a pak se poklepe a jde si hrát. A současně vám chci nabídnout i tu perspektivu, že to může jít úplně jinak, což jsme zažívali třeba s naším druhým synem,
A my jsme měli velké štěstí, že v době, kdy on už dosahoval takového jako školkového věku, tak se přímo u nás v domě otevřela školka. A díky tomu my jsme měli tu možnost ho tam vzít a jemu tehdy byly asi 2 roky a on už prostě chtěl jako mezi děti, chtěl do světa, viděl, že jeho starší bráka chodí do školky a chtěl taky jako velký kluci. A díky těm okolnostem, které pro nás byly tak příznivé, tak my jsme se tam tehdy mohli domluvit, že ho tam dáme třeba na hodinku, na dvě. A říkali jsme, až když bude smutný a bude chtít zpátky, tak nám ho prostě jenom přiveďte, protože já pracuji z domu a málo kdy se stalo, že by tady nikdo nebyl, kdo by si ho mohl vzít zpátky. A díky tomu on zažil velmi pozvolný přechod a dělali jsme to tak, že na začátku ty první dny já jsem s ním šla dovnitř, což pochopitelně bohužel spousta školek neumožňuje, ani jako nemá ty podmínky, aby to umožnila. Ale tady to možné bylo, takže on v těch prvních dnech zažíval, že já ho doprovázím dovnitř, že on si to nové prostředí osahá spolu se mnou a pak už tam chodil sám s tím, že když to na něj bylo moc dlouhé a on už chtěl domů, tak mohl jít domů. A velmi přirozeně se ta doba, kdy on chtěl zůstat ve školce, prodlužovala. A já jsem byla velmi ráda, jako s radostí jsem pozorovala, když on po ránu vstal a řekl, já chci do školky. Jo? A měla jsem opravdu radost, že tam jde něco objevovat, že se tam těší, že to nebere jako nějakou povinnost nebo nutné zlo, což se pro mnoho dětí bohužel stát může a i třeba pro mnoho rodičů, protože zkrátka ty podmínky, ve kterých žijete, vám neumožňují, abyste se svým dítětem zůstali déle doma. Ale u Oliverka to pro mě takhle bylo možné a musím říct, že jsem nezažila nic z toho, o čem jsem tady mluvila v té předchozí části videa. Nezažila jsem žádný křik, žádný pláč, žádné pobrekávání z toho předávání. Naopak, on se každé ráno těšil, že tam přijde. A já se domnívám, že to z velké části bylo i díky tomu, že jsme měli tu možnost toho jemného přechodu, kdy on si jako zvykal, že tam je napřed chvilku s mým doprovodem a pak, že tam je chvilku sám a pak delší dobu a pak delší dobu, až tam jako zůstával třeba i po obědě dokonce. A byl to velmi hezký přechod, který bych si přála pro všechny děti. Samozřejmě rozumím, že tak jako pro většinu školek, tak pro většinu rodičů ten prostor pro něco takového není. Ale chtěla jsem sem vnést tu perspektivu, že i ten příchod do školky pro to dítě může být něco radostného, kde jde objevovat, jde se rozvíjet, jde poznávat nové kamarády. A musím říct naštěstí, že oba naši kluci do školky chodí rádi. A i teďka, jak začal školní rok, tak to znovu pozoruju a vidím, že se každý den vrací takový jako sebevědomější, jsou takový jako nadupaný, co zase objevili, co dělali a jsem za to velmi, velmi vděčná. Tak to je odpověď pro Andreu a všechny ostatní, které tam zaujala, ať už ta, či ona část té otázky. A držím vám palce, ať ty vztahy se svými dětmi dokážete prožívat a pěstovat v co nejkrásnější podobě. A jak už jsem říkala, moje doporučení je, abyste ty kritické situace, ve kterých jste nerozhodní, kde máte otazníky, abyste vždycky zkrátka šli jako do hloubky svého srdce a řekli si, jak to cítím. Jak to cítím v hloubi svého srdce právě teď. Protože většinou tam najdete ty nejlepší odpovědi a ty mohou být třeba úplně jiné, než co vám říká okolí, babičky, učitelky, kamarádky, psychologové, další odborníci a tak dále. Zkrátka hledejte ty odpovědi v sobě a i když uděláte chybu nebo zpětně si budete říkat, že jste to měli udělat jinak, tak aspoň víte, že jste zkrátka dělali to nejlepší možné v danou chvíli. Moc vám držím palce, mějte se hezky. Pokud vás to inspiruje, sdílejte. Pokud byste chtěli najít víc mých videí, najdete je buď to tady na Facebooku, anebo na mém YouTube kanálu youtube.com/Denisa Ryha Palečková. A
bez diakritiky, Denisa Ryha Palecková. A na mém webu denisapalečková.cz najdete i mnoho dalších zdrojů, nejenom videí, ale i článků, a dozvíte se o mé další práci. Mějte se moc hezky.